kde mít vlastně vylajstílovat těch 7 životů. A vypadá to, že Zataro tady zůstane na jeho 14 životech a prostě nedostane se z range. To je neuvěřitelný, tato hra. To máme tam slov, jako fakt. Jako, tohle to je teda tak hrozně pěkný, vysoký jakoby level od Powera týmu Inside Games, že tady teda musím jako pochválit celý tým, a to je teda samozřejmě Heggy, Jopsat, Norvis, kdy teda všichni jako hráli naprosto perfektně. A zaslouženě vyhrávají svůj poslední zápas v hlavní části Fortuna Cool ligy a postupují ze prvního místa neporaženi na finále, který bude 1. června v Sunstaru v Praze. Wow. Jako myslím, že pokud jste do dneška nevěděli žádný jejich série, tak oni nám přesně ukázali, jak to celou dobu dělali. Neuvěřitelně precizní výkon a naprosto zasloužených 7-0. Opravdu žádnej z ostatních týmů prostě nedosahoval takovýchhle precizních